Jenom Sára. Ale já na ní koukám. Fakt ale. A ono, jak jí to přitom slušelo? Ta trumpeta není velká, že jo? To je pro ní tak akorát. No. Ale byly mě asi 4 trumpetistky jsem znal, holky, co se to učili. Jenom jedna u toho zůstala, ta chodila dál tam ty, jo. Tak to víš, hele, kamarádky na trumpetu, jo, tak si mohla na klavír nebo takhle, jo. Ale třeba Bráchovo dcera, Lada, ta chodila do jedné školy na Lesní Roh. A pak hrála, to víš, v tom Mariánkách, ne? Ale jsou i ženský, který... V těch hotelích, s tím orchestrem lázeňským, no. Jo, tak normálně Lesní Roh a pěkně dobře. Ale jsou i ženský, který jedou třeba, jedou na housle, nebo jedou na trubku a normálně, já jsem taky právě čuměl. A jedna holka hraje na čelo. No. To je takový elegantní. A nosí takový veliký nástroj. A jedna zase, ta hraje všema barvama. Máte, ukaž tu kulmu. Hele, teď ti pálí vlasy. Ježiši, no jo, to ty budou padat. Když ti budou padat, tak budeš mít holou hlavu potom. Všichni bude smrdět, Máte, tak jako když opálíš si chlupy pod paždím. A teď zapalovat. pak mu vypadají ty vlasy. Bude mít lebzu. Lečiště. Hele Máte, já to pošlu na internet. Máťa ve spárech kulmy. Ne, lebo to není kulma, viď, Máťa. Ne, co to je, maminko? Ne, to je žehlička na vlasy.